Čau lidi, vítám vás TGP.cz. Pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. Ale teďka mluvím já, jo. Pokažte 20 na Jimovu netu, tak jdeme na to. Tak. O, se prší, no jo. Vlastně jsme skončili tady. Jo. Tak jo, tak jdeme na naší misi nějakou, teda kecám. Tu máme kde? Já na to mám. OK. Tak jdeme tam. Že to máme. Škoda, rozbijeme. Pohoda, ne? Aha! Jak úplně začal pekat, ne? Jsem tam zrovna, co to bude za měsíc zase. Jsme asi nějaká nudná. No, to auto taky není teda nic moc teda. Je to pomalý košnek. Ale ty krávo je neba. Ty budeš půjde půjde trova s tím metě nebo co? Jako. No, zdraví nepotřebu mám. Mám a dost. To je dobrý. Ale to není dobrý. Ale já chci to auto. Chu. Ten Magor nás všechny zabije. O já vlastně tě. Co já tady jde, jak to? Aha. Co tu jíst tady? Jdem. Bych už je auto ne. Jak to nepůjde. To jde to až je na kopci, ne? Nebo co? Někde v podálí. Zajímavé, no. O, páni, policajti jsou tady. Jedu před pisově. Šašci. Hehe. Já máte spolu, jsem v prdeli. Jsem úplně v prdeli. Jo, super. A už se ukáž mašinu. Už se pomalu blížíme. No, tady až jo. A tam je autem. Tak. Šup. Zabij Frankyho Stonce. OK, no, jakého Frankyho máme zabít? No, tak jdeme na něj, no. No, skoro jsem to vychytal, skoro. Ha. Kde ten Frank? Je jde vzadu nebo co? No je. Tak jo. A tady ani neznám moc teda už. A už si je patu tady. Jo, unavím. Tak chlapče, kde seš? Byla jasně někde. Uněkať. No, ať jsem u tohle. Ale jako kde seš? Jako... Co to má být? O, je to past! Jak to? To jsou parchanti. Ty, já mi tady ne... Nastržil léčku, no hustý, no ta trých je fakt moc. Wow! To si děláte pro nás země, lidi. Jako mafiáni teda, myslím, ne vás. Ty kráso, no. To není dobrý, to není dobrý vůbec. Kurva se utí sakra. Wow. Já musím pryč. Wow, co to je?
Tak to bude o něm hodně ústa, mi se teda moc. No super. Kam jako asi to? Jde autem ujet, ha. Mám nápad, už vím lidi, jak tam udělat. Jsou parkanti tohleto. Aj, ukážu. Jako ta bych je fakt moc na mě, to nejde tohle. Jo, oni to chtěli, abych vylez, jo, to jsou kurvy. A jo. Je mi to jasné. Vy, vole. Vy jste šašci. A jdu lajzu. Zkratka lidi. To tady jich je. Jako much. Jelej, jelej. Ty vole. Pruser. Wow. Tak to je hardcore mise tady to. No. A kudy asi. Někdy dělám dojem i sám na sebe. Tak tam už nejedu, no to tamhle. Tak se to dělá. Jedu blbě, jedu blbě. No to je blbá mise tohle. Bezpečná zóna, no. Kde je ta bezpečná zóna? Já nemám. No tady. Aha. No to je kravina. Děčko jsem dostal, jo. Já tady budu šaškovat s nima, ne? No to je celý, jo. Super. Úžasný. No nic, jdeme dále. Dej mi hltnout. Vaši blbost. Asi. Ty vole, ty čumíš, krávo. Haha, jak ty můžeš. To je vysé noc skoro. Zas to budeš kupat, bohužel, to omlouvám lidi, ale vůbec nevím, čím to je. Vždycky, když začne být noc skoro, tak to začneš kupat. Já nevím, no. Asi s tím má problém program. Protože hra bez programu běží úplně plynule. Někdy dělám dojem i sám na sebe. Takže to bude tím. No a ty zase nemá ani, ne? Ale já nevím. Sakra, to je rychle. Wow. Pěkně. Jo. No. Trochu zkatka. A jak dobrý, ne? Se ukáž, mašin. Jo, ukáž se, jak se jezdí. Prdala. V pohodě. Díky. Je. Jo, super. No jo, je to super, je to super. Oh. To dokážu dělat celý den. Tak se parkuje lidi. Přes ručku pěkně a jsme tady. Z ního spodu, ježíš Maria. Ok, jdeme na to. No, aha, super. To jsou znaky debilové. Je tuhle spodu, myslíte, jo? Nebo co? Jo. Nastral jsem si do gatí. Ty krása, no. To mě čeká teda teď.
Ty vole! Jako co to má být? On byl za mnou. Tu je. To nebyl nikdo. Ach jo, jo. Nic, jdem, nevadí. Já to zlorujem stejně. Mějte. Ospunči, ty vole. To jsou věci teda. Wow, jsem tady, příště. O, oh, číšník je tady, ty vole, číšník je tady, prodej. Jako kot. Wow, akor tady už. No a to tak nepůjde. Že jo, k soudu se nedostaneš. Wow. Vylesne, ty debile. Dobrou noc, debile. Jo, dobrou noc. Až tam jen je Heizer. Musák. Až tam je, jaký jeden tam je. Adios, debilos. Ohoho. To jiný vchod není. Stůj, stůj. A jo, prosím tě. Ne. Mám se úpatek, to není takhle. Určitě máte spoustu další práce, že jo? O, a teď zmizte, než si to rozmyslím. Ha, já vlastně mám čas teďka. No auto. Jak to daleko, sakra. O, to je kousek. A tam jedu. Ty jo, to byla se mise. Tak, hotovo, finito, finish, jedeme dále. Doufám, že vás to baví lidi. Tak jako mě. Ještě počtu k Harrymu za kronom. To musí fuch cát, přijde zde nebo co? Nechápu. No. Mám zkratku, ne? Wow. Ne. To jsem nechtěl. To dělá. Zdej se! No jo, tak a zapatím, no. Bohužel. S takovou někoho brzo přejedete. Dostanete pokutu. To jsem asi jediný, co tady patí, ty razy. Normálně. Policajtům. Děkuju, pane police. Už vás tady nechci vidět. A jo, prosím tě, mý pokoj. Pust mě, dětku. Kdo je tam? Tady Jimmy. Tak polec. No. Jsi tady fůj schovaný, co? Chceš něco pořádného, nebo ti stačí pistole? Ne, všechno chci. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc.
tady máš, hlavně se nestřel do nohy. No, jak jo. Říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. To nejde zabít. Šků. Hele, s tebe bude brzo můj nejlepší základ. No jo, ne, proč to opakuješ, ale... Už asi po 50. Ještě jsou auty zpravě někde, ale kde? Tak ještě vydrží, ne, snad. Ještě máme kradeše. Stejné auto. Tak. Někdy dělám dojemný sám na sebe. Ještě obecně nic jiný. Taky pěkně napítal už. Rozhlédněte se a dejte mi vědět, pokud budete něco... A jo. S kloboukem. Vypadá to úžasně. No, já dám klobouk jako. Jde v prdej zase. Ty krávo, pojď sem plešatej. Tak jsi mi to nebo ne? Na vašem místě bych ty s tou zbraní vypadla. Díky. Kašen, vaní. Je to kráva. O jo, Aguero. Klasika mise, no. Jako vždycky. No, tady... Všichni jde betrmem mlátit, ne? Jako blázni. No, co tam těžký, jo, tyjo. Tak se otvírá auta, hoho. Jo. Aha, vejde, sakra. Chyba. Nevadí. A jsem myslel, že to tam bude, no. Tak, víc se nestalo, ne? Daleko. Asi dost, koukám. Já čukám, ani nebudu koukat ani na to. A radši ne. Jedem. Díky. Já jsem upadl asi. Mějte, jedu! Ty vole! Tam vydej zase. Pro nás jde rychle jedoucí auto. Potvrzuju. A já obno, mám čas, chvátám, ne? Kapro, pitlík, chvátám. Mějte! Ne! Stihnou, ne? Musím. A jo, fajn čekat, tam ji nebude. Akej trotl. Jdeme to zkratkama hezky. Sakra, to je rychle.
Do hajzlu s tím. Trošku moc výkonu, no. Jsi debil. Dokážu dělat celý den. Trošku rozbitý, no, super. Sorry, jsem to rozbil, no. To nemůžu. Co to můžete vědět, že? Blbý, ošklivý. Tak. Ať se kýt svojí káru, jen spravit už. Sakra, no. Tady je poblíž. Pak pojedeme kam. Asi auto tam vidím, ježišmarja. Auto a gang. OK. Jděte! Ne, mi neuhnou. Vítej. Rozflakný je to tak hajzl. Co pak to bude, šéfe? Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Vlastně. Nový značky? Žádný problém. Něco tam dáme, ne? Tak pomalu na to určitě budu dávat. Chci p... Oné... Jas... TGP... Chceš nový značky? Jasně. Jasně, vyber si design. Hoho... Vyber si barvu, jakou chceš. Červenou chci jenom. Čekaj tam. Změnit barvu. No to jde, jo, už. Aha. Hotovo, úplný umělecký dílo. Ha, to jo. Hi, jak to mají nezvuk. No. Tak zase někdy přijeď. No, to víš, jo. Jaká se jinde, ne, to nechápu. Díbe na levo, šašček. Ha. No co, věď si tohle. Ne! Dělaj. Tak kára tohle, ta se mi líbí hodně moc. Ta se povedla, luxusně. Tak, jdeme na misi na kraj auto zase, no. Ta jsme nuda. A, za chvilku. Za chvilku to bude hotové. A jo, přesně tak, tak se to dělá. Ani škrábanec, nechci, ani škrábanec. O, sakra. Ty krámo, jsi to škrábla. A nej to být, ale. O, to se nedá jako v ty leze. To se opravdu nedá, tohleto. Jinak to nejde prostě. Bez škrábanců v ty leze to fakt nic nedá, to nejde. Nemožné. Zkrátka zase. Prásedujeme pachatele nehody. Ale prosím tě. Potvrzuju. Někdy dělám dojem i sám na sebe. Ano, čas na tebe. Jo, super. Jdem. Tam jsme. Sorry. To já nebyl. O jo, zase nějaký sráč tady. Jako dětka, ne? O jo, Jeffersona. O, to jsem toho aspoň pošetu, konečně. Je odtrvá ten dešť. To vám teda povím. Aha. Taky šťastci.
v pohodě. Dobrou noc, debile. Jo, debile. Má to vole. Rozbíte okýnko, jedem. Jak jsem obsal, haha, to je dobrý. Je to sakrný, ne? No. Aha, nic neviděl, debile. No, to jdeš pozdě, ty vole. Kdo zase. Pytlovina, no. Docela dost. Ještě to bez nejede, no. Super. Úplně úžasné lidi. Sakra, to je rychle. Namyslím si teda. 80 je rychle pro tebe. No jako nevím. Jsi mu upadl zase. Jsem dobrý. O, až tak jo. Chlapče plešatej, jo. No, už to budeme snad. Už jsme tady. Ne, sakra. A to tě je bez krabnutí, no, no. To je fakt nejspíš. Ačko, luxus. Tam, tady máš káru zase. To se opravit, ne? Radši jo. Hej, dík za návštěvu. Dobrý ráno. Díky za návštěvu. Co potřebuješ? Tohle kokote. Tak zas někdy přijeď. Ale ty mě ještě uvidíš tak asi 50krát, jo? Tak a kam pak dáme, pojedeme dále? Ale tak, ráda, že se... Dáme si co jiného teďka. Food crash auto, ty jo, to je okay. Ale já potřebuji nic sakra. No jo. Kouká mate teďka, nemám benzín. Plnou nádrž, šéfe. Plnou, kam. Jo. Jasně. Plno. Kam to strkáš, ty vole. Omlouvám se za ty ceny, ale benzín jde furt nahoru. Časy jsou zlý, víte? A jo, ty říkáš furt dokola. To už známe všichni. Můžu pro vás udělat ještě něco? Jo. Díky. Do žobu. Že peníze vždycky rád uvidím. Já tvoje taky, ale ha, já tvoje taky budím peníze rád, moc. Bych tě zabil. V pohodě. U mě ne, ty vole. To zaletí tady. Tak se ukáž, mašin. Aha, to jsou policajti. Potvrzuju. Mě nechytet, ne. Ne, ne. Jako super. Jdeme to rozjet, ne? Je. Oh je, yeah. Jdeme. Mějte, šašci. Jsi debil, no. Sakra, to je rychlé.
Jeden, turbo. Tak se ukáž, mašin. Už to valíme. Na stovku. Wow. Už to háže, to je frdlej. To tady je mrha. Tak, další mise. Zase. Nákladňáky. Proč? Zase jaký volovina. Co opaké poslat, ty orma, nevím. No, ještě nahoru je dělám. Potvrzuju. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Jo, to zapatím radši. Mám problémy. Za tohle vám budu muset dát pokutu. Jasný, šéfe. Pokuta. A jo. Chci si... Dobře utracený prach. Už vás tady nechci vidět. Chci se žerte, co mám, drazíma. Tak, pěkně to je. Wow. To já nemůžu vylíst. Ty vole. Jako co to je tohleto? No tak. Ale co pak. To byla chyba. Hodně velká chyba. Bom. Ten druhej. Debil. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Ha. Všem jednotkám, gold zelená, vraťte se na stanici. No, buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Jdeme pryč. Co ještě vyjet? Vyjedem. Ježiš. Maria. Tak se to dělá. Vyjedu, týkám. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Tak jo, tak mě vyčistí. Čištění bod! Nechte si vyčistit boty! Pojď dolej, ne? Už to mnoho... Čištění bod! Už to mnoho... Hej! Nechte si u mě vyčistit boty! Nechcete vyčistit boty?
No, zajde. Ono to nefunguje přes mě si, bohužel. Jak vidíte, tak to nejde prostě. Je to ještě, on tam není už jak jeden hnusnej, no. Dávej si pozor. Dávej, bacha, kam jdeš? Ale prosím tě. To je klid, tyjo. To je různý. To je růze a tam se úplně bojím. Tak duchové. Jakýho bary ho potýznout. Tak ho potýznu, no. Ježiš, už zase zniš auta, nebo co? No jo. Fity, vole. To je nuda. To ty mise, fakt, že jo. No jo, co se dá dělat? Chci to dohrát, tak to musím dohrát, ne? To dokážu dělat celý den. A jo. No tamhle. Jenom náboje. Wow, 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 wow. Co to zase je? Tak to jsem nečekal tohleto vůbec. Že mi někdo bouchne auta, něco. Ty krásu, co to bylo? Já auta pod sebou tam, ale ne. Mám nápad, hej. Zdrhejte! No, teda. Ty vole, pojďte ti blbý ještě, potrebujete. Vzdej se, frajere! No hurá. Samozřejmě to nemá, to... Ty hajzle. Hustnej. Dvojitý zásah. Ej, co to je zase, jako... No, tak tohle mi sebe asi akor, koukám. To není jen tak. A jak musím udělat? Nějak. A jak, sakra, no? Já nevím. Jo, super. Oši, oši, je to ajzlu. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. A jo, prosím tě.
Toho moc deblo. A jo. Jdem pryč! Už jdou ty krysy zase červený, hnusný. Plesnivý. Dělej! Aha, no ještě tam jedno. Super no. Já zapomínám to auto! A ani nám zničil, takový debil. Jde to do ajzlu. Wow. Jde to auto zničil, ale za mě. Tak to je hustý. Paráda, jde. Blbá mi se tohle byla. A auto našrat, super. Auto je v prdeli, tady musím dělat nic. Já potřebuji ještě to, no, kde to je zase, no. Oblečení. A je majstry auto stojí tady ústí. Taky za troubem, ne? Bude tady ti. Tyjo, co byla mise blbá. Tak se ukáž, mašin. To se upadlo. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Počkej, vedí, vlastně neprší už. Jsem nějaký... zelený. Dokonale vám padne. Že jo, kyslík, jo. Tak. Ej, jde pokoj taky. Co tady ještě máme? Auto tady máme, ježiš. Ne, a tady něco je. Mějte, jedu. Tak, máme skoro hodinu nahrávání, no. To auto vůbec nemá brzy, sakra. Tak to pak nejde s tím jezdit. Jsem dobrý. Hej, já taky, jo. Ale já jsem taky dobrý, jo, ne ty. Někdy dělám dojem, ne jenom ty. Já tě obádám, ne ty. Sakra, to je rychlé. No teď. Tak se ukáž, mašin. Jo, mašino. Ukaž se. Ne. Jo. Kráva jedna, jeď. Jdem.
Oši! Ty taxikáři debilní. A nic nevidím. Super, vole. Ty vole, teď já přemety tady. A já blbnu, já jedu. Ukoní auto Indiana. Ty mi ukáz Indiana, hoho. Super. A chci auto. Počkáme si, jo. A rozbijem to. No, to tady, haha. No, Indián tady. Hm, pěkný Indián v fialové barvě. To je hustý. A já vlastně to nejde. Ty jsi debil, no viděli jste to lidi, on to normálně, no mě napál normálně, sám od sebe, já se chtěl vyhnout, a on úplně jede jak král a napadí to do mě, no, to je úžasný, ty jo, co se tady ještě bejt. Tak je to daleko zase, ježišmarja, s Indiánem tady pojedu. Super. Mm. Super, super trooper. Jo, jo. Je to super, jo. Wow. Tak se to dělá. Sorry značko, já nemohu, zase. Spomar, spomar. A ti nás spomar ty krávo. Zase ti vole. A ti nám, dajeme si bacha. Víte jako by pak dostal. Trošku jsem to vám pomuchlal. V pohodě. Ale to v pohodě, ne? Nemáte to podškráplý? Tak a má to kráži. Jsem dostal esko, no. Je to rozbitý, jako kot. Jí, na obranu, jdeme tam. Ještě máme... Asi tak vlastně mu dáme ještě, no uvidíme, no. U mě ne. Jsi nějaký trucker nebo co? Si myslíš, že máš truck, tak jsme všechno. A je dobrý, jo, to je super. To dokážu dělat celý den. Musím pět směru. Počkej, tak kam jako? Ej, jde. To bylo taky navigace na hovno. Já to nevidím. To
druhý stany zase. Ale to je. No, jsme tady ne. Před zabijáky mafie? No, svědky? Nemyslíte svědky Jehovovi? Například? Ty bych nebránil vůbec. Wow! Tak běž, ať je... nebráním. Tak uhni ne, ty vole. Ten chlap je magor, musíme ho dostat. To je kráva tohleto, já jich zabiju. Zmizet. No nemůžu se ztratit někam. Někdy dělám dojemný sám na sebe. Pánové, pak jste schovaný. Už dobro vás. Debilos. Adios. Jo, tady je svědek. Pane svědku. Jste tady. A je. Už jdou. Já si počkám a to pak to bouchne. Hehehe. Bouchlo ti to před rpákem, co? Debile. Osmkrát. Snad tlimíš, ty debile. Ale jsme jinde. Hehehe, debile. Kuci hoši, velezte. Jo, úplně super, jseš, plešouné, o, další. Nádhera. Dobrou noc, debile. Jo, debile. Ale tebe znám jako, tebe jsem neviděl už. Ale nevím kde. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Tak asi fakt nespomenu, kde jsem ho viděl už tohle. Tohle s tím obličejem, já fakt nevím. Ani nezám ho viděl už. To jo. No tam auto moje vlastně, he. Čekejte. Finitos. No, to je kousek. Ne, jenom pozlobit. Céčko, nebo Déčko tam bude, teď jsem to neviděl. Fuh, ještě není konec, mi to nebaví tohleto. To je jako ty mise, jako hra, jo, to jo. Lobotomie, co to je? Ježišmarja. No, to si dáme spíš na další video, lidi si myslím, že máme už 55 minut nahrávání, to už je fakt moc. No nic, takže pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr, napište také komentář pro video, za ně budu velice rád. No a uvidíme se příště, takže tím čus.